Já vám přeju krásný den u dnešního živého vysílání. Tady na facebookové stránce Detoxikuj život. Dnešní téma je téma, o které si píšete opakovaně, takže se ho pokusím pojmout tak, aby ho dokázal pochopit, potažmo uchopit úplně každý. A to téma je zhmotňování vašich přání tak, nebo takovým způsobem, aby vám to opravdu fungovalo, abyste dokázali pochopit celý ten proces, který bohužel velká většina lidí pochopí špatně a pak má pocit, že to zkrátka nefunguje. O tom bude dnešní povídání. Každopádně na začátek vám řeknu pár informací, které se týkají projektu Detoxikuj život. Pokud všechny informace sledujete na mém webu detoxikujživot.cz nebo na Instagramu, ve stories, v reels a tak dále, tak si můžete mezi tím udělat čaj nebo něco, co máte rádi, a sejdeme se tu opět za 2 minutky. Každopádně pro ty z vás, kteří na informace čekají, tady jsou. 18. prosince jsme přidali termín do Lucerny do Prahy. První termín se vyprodal během několika málo desítek hodin a psali jste mi záplavu mailů, že byste tam chtěli být s námi. Jenže, jak máme ten první termín v Lucerně, to znamená, jestli se nemýlím, 11. prosince, abych vás nemystifikovala, tak tam bude probíhat křest mé nové knihy nebo vědomého průvodce, chcete-li, který se jmenuje Cesta k mému srdci. Kmotrem této nové knihy je astrolog Tonda Baudyš a doufám, že ten večer bude o besedě, o společném povídání, samozřejmě o nové knize a i o vašich dotazech a odpovědích. To druhé setkání 18. prosince samozřejmě už nemůže být o křtu knihy, ten rozhodně dvakrát dělat nebudu, ale bude to setkání, které je pro ty z vás, kteří si chtějí v tomto předvánočním silném adventním čase, alespoň pro některé z vás, pokusit se v živé energii společně se mnou vytvořit to, co chcete opravdu žít. To znamená, budeme se bavit o nosných tématech, jako je poslání, jako je sebehodnota, jako je jak uchopit různé problémy ve vašem životě a jak se na ně podívat pod úhlem pohledu, díky kterému se vám budou zdát mnohem přijatelnější, ba možná i prospěšné. Bude tam se mnou Světlan Majerčík hrát v léčivé frekvenci 432 a určitě se dočkáte i nějakých hostů nebo sdílených příběhů. Takže pokud chcete být v této energii, chcete projít kolektivní meditaci a chcete nějakým způsobem zkusit zhmotňovat svoje přání přímo tam, v energii, kterou se pokusím udržet a otevřít pro každého z vás, kdo tam budete, tak 18. prosince od 17:30 v Lucerně je možnost druhého termínu. Já jsem vám sem dala odkaz, který byl zatím na Instagramu, takže doufám, že tam ještě vstupenky jsou, ještě včera tam bylo volná asi čtvrtina vstupenek a pokud budete chtít, tak máte možnost nyní si na ten odkaz kliknout, měli byste ho najít někde tady kolem tohoto videa v mém textu a můžete si vstupenku koupit. Já vás moc ráda uvidím, budu tam mít k dispozici všechny knihy, včetně avizované novinky, takže pokud ještě vám nějaká kniha chybí, pokud byste si ji chtěli koupit na místě, nebo je koupit někomu z rodiny jako vánoční dárek, tak bude možnost. A bude možnost do té knihy dostat i moje vyjednování, anebo, jak já energeticky ucítím, něco, co bych vám tam chtěla napsat. Jo, samozřejmě to platí i pro ty obdarované, takže můžete přijít. 18. prosince v Lucerně. Je to moje poslední živé setkání v tomto roce a budu se na vás opravdu moc těšit. Tak to je první informace, o které jsem chtěla mluvit. Druhá informace, kterou bych ráda zmínila, je vědomý kemp v Asii, na který se často ptáte, protože čekáte již několik týdnů na informace, tak kemp je v běhu, každopádně je kolem toho spousta zařizování. Teď komunikujeme o ubytovací kapacitě, protože opravdu nemám zájem vědomý kemp organizovat na místě,
kde bychom měli třeba část rezortu nebo část určitého ubytovacího obsahu nebo kapacity, chcete-li, ale chtěla bych, aby ten pronájem se vztahoval na celý rezort, potažmo na celý ostrov tam, kde ten rezort je, a je to mnohem náročnější, ale každopádně je to obrovská výzva. Já věřím, že už brzo, to znamená, než začnou prázdniny, najdete konkrétní informace na mém webu a doufám, že ti z vás, kteří chcete příští rok se mnou jet, tak si na ně počkají, protože když už se tvoří něco takového, tak ať to má smysl a ať to má pro vás přínos a hodnotu, tak jak to já cítím. Takže to je věc, kterou jsem s vámi také chtěla sdílet. Ještě jsem se chtěla zmínit o tom, že na podzim vyjde možná ještě jedna moje kniha, kterou jsem původně plánovala až na jaro, ale je dopsaná, takže pokud to stihnem, tak se dočkáte před Vánoci možná dvojího překvapení. A potom dneska odpoledne mi mají přivést vzorky dětské kolekce, to znamená triček pro děti z motivy z knížek Luna z Luna s mými citacemi. Zkrátka mělo by to být hravý, mělo by to být hlavně kvalitní v biokvalitě a mělo by to být něco, co hlavně budou rádi nosit moje děti, kvůli kterým to primárně vzniklo, protože chtěli mít na tričku ty postavičky, protože kdykoliv se někde společně potkáme, tak se na to ptáte, ptáte se i dětí na ulici a tak dále. Takže byl to takový jejich sen a já jsem se ho pokusila zhmotnit. Takže hned jak dneska budu mít ten balíček v ruce, 1, 2, 3 vzorky, snad tam něco hezkýho bude, tak vám to ukážu primárně na Instagramu a příště i v živém vysílání tady. Když už mluvím o příštím živém vysílání, tak bych chtěla říct, že to bude příští týden v úterý ve 3 hodiny, to už si můžete zapsat. Téma vám upřesním v newsletteru, upřesním vám ho na Instagramu, ale určitě příští úterý ve 3 hodiny se tady sejdeme s vámi, kteří chcete u toho být, a budeme společně zase živě tady. Tak, to je na úvod asi všechno, co jsem vám chtěla říct. Já bych vás ještě chtěla poprosit, napište mi do komentáře, jestli vaše děti četly Lunu z Luna a jestli si myslíte, že by rádi nosili tričko, na kterém by ty výjevy z té dětské knížky byly. Ať navnímám, jak třeba to vnímáte vy, protože u nás to je takhle a u vás to může být úplně jinak. Což nakonec já miluju různorodost ve všech možných aspektech. Takže napište mi váš názor a jak to vnímáte vy, potažmo vaše děti, pokud je tam někde máte, a můžete se jich rovnou zeptat. Tak. A my se dneska budeme věnovat tématu, které z mého pohledu je absolutně fenomenální, protože pokud to téma pochopíte a pokud ho dokážete realizovat a jakoby vkládat do vašeho života, pokud ho dokážete uchopit a použít, lidově řečeno, tak jak o něm budu mluvit, a já se budu dnes velmi snažit, abyste tomu opravdu porozuměli, protože vnímám ze zpětných vazeb mnoha a mnoha lidí, že se to na první dobrou zdá, že to je pochopitelný, ale potom, když to člověk se snaží zavádět do té praxe, tak už tam jsou různé jakoby pochybnosti nebo otázky a já se budu snažit dneska úplně jednoduše a polopaticky na ně vlastně v tom, o čem budu mluvit, rovnou odpovědět. Takže vysílám záměr, aby se mi to povedlo. Doufám, že vy tady budete u toho. A ještě vás chci poprosit, abyste mi napsali do komentáře teď, jaké je vaše největší přání, které se třeba snažíte zhmotnit, snažíte se ho zmaterializovat a tak nějak úplně máte pocit, že vám to nejde, nebo že to drhne. A věřím, že tady k sobě můžeme být otevření, když jsem se dívala po minulém živém vysílání na komentáře, tak musím vesměs říct, že opravdu se tu setkala
naprosto výjimečná, ale výjimečná sestava lidí. Vzájemně se podporujete a vzájemně je vidět, že se snažíte druhému vložit do odpovědi jenom prospěšné myšlenky. Toho si velmi cením a chtěla bych vám za to poděkovat, protože to není tak úplně na internetu zvykem. A možná to je i tím, že každý, kdo je tady v projektu a spolu utváří ho společně se mnou, pochopil, o čem prospěšné myšlení je, a tudíž pochopil i základní tezi, že pokud vyšlete něco negativního, zlého, nepřejícného nebo neprospěšného, tak stejná energie vám bude později proudit do života, i když třeba od někoho úplně jiného. Takže alespoň takto ve zpětné vazbě vidím, jakou to má obrovskou odezvu a obrovský smysl. Co se týče zhmotňování našich přání, neboli zmaterializování našich přání, tak bych prošla takové 4 kroky, které možná jsou všeobecně známé. Ale pokusím se k ním říct pár slov, která už až tolik k vám doproudit nemusela a která, pokud právě budou dobře uchopena, můžou být tou příčinou, že se vám začne dařit, abyste ve vašem životě měli to, co chcete. Ještě bych jen chtěla, než začnu, pozdravit Lenku, kterou jsme potkali včera v Kocourově, protože to bylo nádherné setkání, takže pokud tu Lenka je, tak bych ji chtěla zkrátka jenom pozdravit. Byla to velmi milá dáma, která se k nám jako k rodině hlásila s knížkou Maják v srdci pod paží. Bylo to velmi milé setkání a Luna ji pak požádala, aby se mohla jít podívat na jejich auto, které bylo připravené na brzký odjezd na měsíc do Řecka, na putování do Řecka, takže měla spoustu otázek. A paní Lenka se jí opravdu krásně věnovala, měla trpělivost a byla radostná, byla plná prospěšných emocí. A já zkrátka jsem si říkala, že až budu živě vysílat, že ji musím pozdravit. Takže děkuju za vás, Lenko, a děkuju za vás, za každého, koho potkávám na ulici a kdo mi dáváte jasnou zpětnou vazbu, že má smysl ty informace, které vedou ke zlepšení životu mnohých z vás, zkrátka smysl šířit. I když jsou nekomfortní, i když jsou někdy nepohodlné, i když se může zdát, že jsou někdy složité, ale všechno to, co je složité, z mého pohledu mívá smysl, pokud to plyne harmonicky a přirozeně, pokud to člověk netlačí. Tak. Co se týče zhmotňování vašich snů, neboli zmaterializování vaší reality, tak to velmi podstatné je projít ty 4 fáze. První fáze, která se týká tohoto velmi důležitého procesu, je umět si správně přát. Mnoho o tom bylo napsáno, mnoho lidí o tom mluví a já se tady moc nezdržím, protože já si myslím, že přát si umí naprosto každý. To znamená ve smyslu, když už ví, co chce. Tady bych se malinko pozdržela, protože spousta lidí tvrdí, že nemá v životě to, co tam chce mít. Ale když se začnete ptát konkrétně, co by to mělo být, tak zjistíte, že ten člověk to neumí definovat, neumí to specifikovat a zkrátka a lidově řečeno neví, co chce. A bývají to lidé, u kterých byste řekli, že mají docela klidný život. To znamená, neřeší nějaký velký aktuální problémy, potíže, starosti a přesto to nevědí. A tady v tom bodě bych chtěla říct, že pokud teď váš život je nějakým způsobem složitý, těžký, pokud máte pocit, že je plný problémů neboli výzev, jak já říkám, tak si můžete blahořečit, protože každé přání, ale každé přání se rodí z různorodosti. Naše přání vznikají jako proudy, jako impulzy energie. Představte si to. A každé to přání se rodí ve chvíli, kdy vy musíte zjistit ten opozit. To znamená, pokud například denně nestíháte dojet městskou dopravou do práce, pokud nestíháte odvíst po cestě děti do školky, protože víte, že školka je ještě zavřená, pak už třeba byste přijeli pozdě,
tak z toho může pomalu se vyklubat přání, že byste chtěli automobil. Stejně tak, pokud potřebujete vozit někam třeba svoje rodiče a podobně. Stejně tak, pokud budete denodenně řešit dluhy, nedostatek finančních prostředků, zkrátka nedoplatky a tak dále, tak ve vaší touze, to znamená v energii toho impulzu, vznikne vaše přání mít dostatek hotovosti nebo mít dostatek prostředků na uhrazení všeho, co potřebujete. Stejně tak, pokud budete bydlet s někým ve sdíleném bytě, tak možná časem probleskne ve vaší mysli touha, která se zrodí jako ten energetický výboj, že byste chtěli mít vlastní bydlení a tak dále a tak dále. Tímto se vám snažím říct velmi jednoduchou věc. Pokud jste v situaci, která vám nevyhovuje, tak je to nejlépe, ale nejlépe pohnojená půda pro to, aby mohl vzniknout výboj, energetický výboj vašeho přání. Pokud prožívám něco, co nechci, co se mi nelíbí, co mě irituje, co zkrátka nějakým způsobem mě úplně vyhazuje z konceptu a nechci v tom být, tak zároveň díky tomu vím, co bych chtěla. Jo? To znamená, čím víc neprospěšných situací, čím víc chybějících věcí, čím víc chybějících vztahů, čím víc komplikovaných vztahů, čím víc nedostatku něčeho, tak tím víc vy budete pocitově vnímat, že chcete to, co zkrátka nebo čeho se vám nedostává, co vám chybí. To znamená, první krok je pochopit, že pokud máte ve svém životě cokoliv, co se vám nelíbí, cokoliv, s čím nesouzníte, cokoliv, co zkrátka tam nechcete mít, nebo cokoliv, co vám tam chybí a tak dále, tak první krok je díky tomu vyspecifikovat to, co opravdu chcete. Můžete chtít harmonický vztah, můžete chtít více finančních prostředků, můžete chtít více cestovat, můžete chtít jinou práci, můžete chtít lepší prostředí ve vašem zaměstnání, můžete chtít založit firmu, můžete se chtít přestěhovat, můžete chtít větší byt, můžete chtít dům, můžete chtít dítě, můžete chtít plnohodnotnější zdraví, můžete chtít začít sportovat, můžete chtít štíhlejší tělo, můžete chtít pevnější tělo, zkrátka můžete chtít cokoliv. A většinou každý jeden energetický výboj té touhy vznikne ve chvíli, kdy zjistíte, že to nemáte. Zkrátka, že se vám toho nedostává. Takže první věc je přát si. To přání může probíhat na nevědomé úrovni. To znamená, mnoho lidí se ptá, a jak si mám správně přát. Je na to mnoho rituálů. Můžete za úplňku, můžete za novoluní, můžete sami doma v kruhu, anebo můžete pochopit, že pokud vy jste v souladu s tím, že zdroj vaše přání slyší, tak můžete kdykoliv a kdekoliv přát a definovat to, co chcete. Pokud jdete po ulici a něco vás opravdu už štve a najednou z vás vyvěrá třeba pocit, já už chci harmonický vztah, tak si přejete, aniž byste to věděli, někdo si přeje 10x za den. A každý jeden tento energetický výboj zdroj slyší, jo? Ještě nereaguje. Slyší. Bere to, jako že to je něco, co opravdu chcete. Tak představte si, že máte telefonní linku pevnou. Tady je jeden telefon, tady je druhý telefon, vy jste tenhle a tady je zdroj. A vy mu voláte několikrát denně a říkáte, já bych chtěl tohle, já bych chtěl tohle, já bych chtěl tohle. Velmi často se v tomto bodě děje to, že člověk, aniž by si to uvědomoval, tak přeruší toto spojení tím, že se nesoustředí na to, co by chtěl a nedefinuje to, co by chtěl, ale definuje a opakuje to, co by nechtěl. To znamená například, to je hrozný, zase v práci bylo špatný prostředí, no nemám auto, tamhle ten má auto, no jo, tak na něj má peníze, já mám smůlu. A čím víc vy jakoby dáváte pozornost a koncentraci těm podmínkám, které teď ve vašem životě jsou, tak tím méně vysíláte těch energetických výbojů. Ale přesto ve chvíli většinou největšího zoufalství je vyšlete.
Teď se nad tím zamyslete a napište mi do komentáře, jestli si to uvědomujete, že například pokud člověk onemocní, tak najednou vysílá výboje, že si tolik nevážil toho zdraví. Najednou ho chce to zdraví, říká, zase bych chtěla být, jako jsem byla před, nebo zase bych se chtěla cítit, jako jsem se cítila před. Nebo pokud se člověku porouchá auto a teď je měsíc bez auta a opravdu třeba u něj tam, kde žije, je ta dopravní situace komplikovaná, tak říká, už abych měla auto spravené, potřebuju nové auto. A stejně tak ze vším můžeme začít u čehokoliv. Jo? Můžete vyslat touhu, že byste chtěli, aby k vám do večerky vozili zase čerstvou zeleninu, pokud už jí tam měsíc nemají a tak dále a tak dále. Ale napište mi teď do komentářů, kdo vnímal někdy, nebo teď zpětně to vnímáte, že ve chvíli, kdy jste se octli v neprospěšné situaci, tedy v situaci, že se vám něco nelíbilo nebo že s vámi něco neladilo, tak jste tu touhu vysílali tady někde uvnitř. Jo? To znamená, chtěli jste to, věděli jste a toužíte potom, aby se to změnilo, abyste to zkrátka měli, aby se změnily ty podmínky. Jakmile začnete vysílat tuto touhu, tak bod jedna je hotový. Spousta lidí se tam zasekne a přemýšlí, jak by to bylo nejvhodnější, nejlepší. Podívejte, pokud teď ve vašem životě prožíváte cokoliv, co se vám nelíbí, pokud vám cokoliv chybí, pokud cokoliv postrádáte, tak jste v ideálním bodě na to, abyste vysílali výboje svojí touhy a vy si jen uvědomte, jestli už to děláte. Jestli říkáte, co byste chtěli, jestli říkáte, co byste chtěli mít, prožívat, žít a tak dále a tak dále. To je to, že voláte na tu linku, kde je zdroj a vysíláte přání. To probíhá tímto způsobem. A samozřejmě můžete si, abyste vnímali, abyste se koncentrovali na tu danou věc, si vzít papír a tušku a můžete si jednotlivá přání zapsat. Jo? Abyste měli přehled, můžete si udělat přání třeba na příští půl roku. Já vždycky říkám, že z mé zkušenosti je dobré si udělat třeba 2 malá přání na další týden, abyste zjistili, jak si v tom zhmotňování stojíte. To můžou být jednoduchá přání, třeba, že vám někdo otevře dveře a tak dále. Pak si děláme vždycky 1-2 přání na příští měsíc a pak mám vždycky takové větší přání 1-2-3 na celý příští rok. Jo? Nemyslím kalendářní rok, v tom moc nežiju, ale myslím 12 zhruba měsíců nebo nějakou délku, která připomíná kalendářní rok. A jakmile budete mít ta přání hotová, tak zkrátka si přejete. To znamená, vyslovíte a poděkujete. Úplně jednoduchým způsobem. Nemusíte přitom se odívat do žádných hábitů, ani se mít ve vodě ze solí, ani trhat bylinky za úplňku. Přání, která vysíláte, zdroj vždycky slyší, protože vy jste v jednom proudu. A přání, která tryskají z vašeho vnitřního já, to znamená vaše touhy, jsou to, co váš zdroj slyší nejraději, protože to je vibračně nejblíž tomu, proč jste sem přišli. Abyste z různorodosti, z kopy nesmyslů vybrali to, co vy chcete, to, co vás naplňuje a vysílali to v tom výboji té energetické touhy. Takže první bod je vyspecifikovat si, co chci a přát si způsobem, který je vám blízký. Tak, pak nastává druhý bod. Druhý bod znamená, že se začínají nějakým způsobem kultivovat jednotlivá pucle nebo jednotlivé dílky tady někde v tom zdroji kolem vás, aby se to přání mohlo vyplnit. Bod 2 se vás vůbec netýká. Na bodě 2 pracuje zdroj, ale vás se velmi týká bod 3, který říká, že vy musíte udržet pozornost pouze u toho, co chcete. Zatím jsme pouze jenom v myšlenkové rovině. Budeme se snažit přijít na to, jak to nejrychleji zapadne dovnitř. Takže představte si, vy jste někomu zatelefonovali svoje přání.
On, když položil sluchátko, začal pracovat na tom, aby do vašeho života mohly proudit situace, lidi, různé věci, které vaše přání budou tlačit směrem k vám. Vy nyní byste měli pochopit, že byste měli co nejvíc své pozornosti dávat tomu přání. To znamená, pokud chcete novou práci, asi byste mohli i aktivně v té náladě, že tu práci chcete, se podívat po nové práci nebo chodit na místa, kde je hodně lidí. Jo? Pokud chcete partnera, tak platí to samý. Prostě vybočovat z konformity. Vždycky ten bod 3 je o tom, abyste začali ty věci dělat jinak. Jo? Abyste šli jinudy do práce, abyste jeli jinudy do práce, abyste se v práci chovali jinak. Oslovili jste třeba lidi, s kterými se tolik nebavíte, abyste konečně šli na kafe s někým, komu to 2 měsíce slibujete, abyste začali chodit se každý den 30 minut procházet, než jdete spát. Zkrátka, vy potřebujete se dostat ze zajetých kolejí, protože jako vaše vibrace je v zajetých kolejích, tak váš život je v zajetých kolejích a vaše mentální schéma je v zajetých kolejích. A zkrátka jste v nějakých zajetých kolejích, které evidentně nefungují, pokud se necítíte výborně a nemáte v životě to, co chcete. Tudíž vaším úkolem je přání vyspecifikovat, poslat a potom, když na něm někdo, koho vy nevidíte, začíná pracovat, tak vy byste měli začínat jednotlivými kroky vybočovat ze zajetých kolejí. To znamená, dělejte věci jinak, choďte na jiná místa, odpovězte jinak, pokud mluvíte moc, příště mlčte, pokud většinou mlčíte, projevte svůj názor. Začněte se chovat trošku jinak. Ono vám to bude nepohodlný, protože je to takovej menší zatím výstup z té komfortní zóny, ale pokud to zvládnete, tak se začnou kolem vás dít zvláštní věci. Už jenom tím, že změníte energetické pole kolem vaší osoby, tím, že se budete napojovat na jiná energetická pole, energetická, to znamená u jiných lidí, v jiném prostředí a tak dále, tak se začnete cítit jinak. A pak, až budete v tomto poli, někdy stačí pár dní, tak přejdete plynule do bodu 4 a ten je nejdůležitější, protože ten se týká toho, jak se vaše přání může zhmotnit. Co je největší brzda toho, že se to lidem neděje? Co je největší potíž? Proč mají lidé pocit, že to zkrátka nefunguje? To je to, že vy máte většinou zatvrzelou představu o tom, jak by to mělo proběhnout. Většina z nás přesně ví, jak by to mělo proběhnout. Například se léčíte z nějaké nemoci a máte pocit, že budete absolvovat nějaké vyšetření. A vy chcete být zdraví. A já vám říkám, všechno ostatní musíte přeskočit a musíte jít do toho bodu, kdy jste zdraví. Ale vy si to spojíte s tím, že se vaše programová část mysli spojí s tou utkvělou představou, že když dopadne dobře to vyšetření, budete zdraví. Pokud například chcete najít dobrou práci a bude vás čekat nějaký pohovor a vy si teď budete přát mít tuto úžasnou práci, tak vaše utkvělé přesvědčení opět udělá to, že se spojí tady s tím pohovorem a budete mít pocit, že aby se to stalo, tak dopadne dobře tento pohovor. Děláme to automaticky. Děláte to automaticky. A děje se to na základě vašich zkušeností a veškerých výroků, které říkali lidi, kteří vás formovali. Ať už to byli rodiče, prarodiče, ať už to byli učitelé, první partneři, partnerky a tak dále. A vaším úkolem je pochopit, že ta čtvrtá fáze není o tom soustředit se na to, jak se to stane a tam dávat naše naděje, soustředit se ani na to, kdy se to stane a tam dávat naše naděje, ale pokud chcete, aby se to opravdu stalo a aby to do vašeho života mohlo přijít, tak vy se musíte stát tou osobou, která stojí úplně na konci. Pokud chcete pevné zdraví, musíte umět si představit vibraci pevného zdraví.
Problém, proč se vaše přání nezhmotňují, nejsou v tom, že chcete něco extra, nebo v tom, že něco nejde. Problém je, že vaše vibrace, vaše frekvence je úplně jinde, než frekvence a vibrace toho, co chcete. Představte si, že to je jako kdybyste měli hrst granulí pro pejska, malou hrst, a chtěli jste nakrmit buldoka. To nejde. Je to stejně, jako kdybyste měli takhle velkou buvolí kost pro buldoka a chtěli jste, aby ji rozkousal Yorkshire. To taky nejde. Jde o to pochopení toho, že pokud vy chcete cokoliv, tak se napřed musíte tím cokoliv stát. Někdo to umí za den, někdo za dva a někomu to nejde 10 let, protože se neumí pustit z toho vlivu mysli a těch neprospěšných programů, které furt melou a říkají, že to nejde, pochybnosti, prospěšnosti, porovnávání, to už se ti nepovede, to nemůže fungovat a tak dále a tak dále. Ta racionální služka, čím je u člověka silnější, čím víc jste odpojeni od svého majáku v srdci, tím má hlasitější hlas, který na vás štěká, štěká a štěká. Tak, pokud něco tedy chcete, tak jste v prvním kroku to zavolali. Zdroj to slyšel. V druhém kroku zdroj připravuje, jak se to má stát. Ve třetím kroku vy se máte soustředit pouze a jenom na to, co chcete. To znamená eventuálně podnikat k tomu nějaké kroky, kroky, které k tomu jasně vedou, a žít v tom, že tak to bude. A pak přijde ten čtvrtý krok, který je vesměs nejdůležitější a vy se tím musíte stát. Víte, ono se to poměrně jednoduše sděluje z pozice, kdy to člověk zažívá a kdy to jde, protože ono pak už vlastně se to děje automaticky. Ale jako jste se museli naučit neprospěšné věci, které se vám můžou do života vplížit právě teď, tak se stejně tak můžete naučit prospěšný způsob, díky kterému to bude celé jinak. Jenom je nutné to staré myšlení vzít, zmuchlat a odhodit, ale celé. Pochopit, že nic, co je kolem vás, ať už to je to nejhorší, ať už to je to nejhorší, co se kolem vás děje, nemůže ovlivňovat jako primárně to, co se děje tady. Pokud jste v tom byli vychováváni, jakože 99% lidí v Evropě takto vyrůstá, tak se to může zdát složitý. Ale jde to. Těch důkazů těch lidí, kterým se to povedli, jsou mraky. Těch mailů mám mraky. Teď jsem psala mnoha a mnoha lidem, jestli souhlasí i se zveřejněním těch příběhů, a ráda bych vytvořila pro vás knížku elektronickou zdarma ke stažení, abyste vnímali ty příběhy a tu sílu toho, co všechno se ve vašem životě může začít dít jinak. Důležitý je, abyste se tím stali. To znamená, pokud chcete být ve vztahu, tak vaše koncentrace, jak myšlenek, tak i pocitů, by měla být na harmonické vztahy. Ne na to, že někdo taky nemá vztah. Ne na to, kolik vztahů se vám nepovedlo. Ne na to, že se to bude opakovat, že ve vašem okolí nejsou žádné ženy nebo muži. Zkrátka na ten harmonický vztah. Otázka by měla znít, jak má vypadat ten harmonický vztah, a ve chvíli, kdy si ho dovedete představit, tak to není všechno, to je začátek čtvrtého bodu, tak si musíte umět představit ten pocit. Jak byste se cítili, kdybyste měli harmonický vztah, tak jak vy si ho představujete? Jak byste se cítili, kdybyste měli dostatek prostředků na všechno? Jak byste se cítili, kdybyste měli práci svých snů? Jak byste se cítili, kdybyste mohli cestovat kamkoliv byste chtěli? Jak byste se cítili, kdybyste měli založenou firmu, kdybyste byli zdraví? Kdybyste otěhotněla, nebo otěhotněli, milé dámy, jak byste se cítili, kdyby se urovnaly vztahy s vašimi dětmi? Jak byste se cítili, kdyby se urovnaly vztahy s rodiči? Jak by měl vypadat vztah s vašimi rodiči, abyste se cítili dobře? A čím víc těchto otázek si budete pokládat a čím víc si budete na ně odpovídat a dokážete procítit ten pocit toho, že tak už to je, a budete se v něm držet jakýkoliv způsobem několik dní či týdnů, tak vysíláte takzvanou
energii magnetu. Energie magnetu je odpověď zdroje, který má dávno to, co chcete, pro vás připravený. A on vám do toho magnetu začne posílat impulzy. Někdo se vám ozve po dlouhé době, někdo se k vám bude chovat lépe po dlouhé době, někdo vám přijde do života, někdo vám zavolá, někdo vám pošle mail, někoho potkáte na chodníku, někdo vás osloví. Zkrátka ta energie toho zdroje způsobí to, že on vám pošle jakoukoliv indici, která vás posune k tomu, abyste získali to, po čem prahnete, to, po čem toužíte. Víte, lidé tady, potažmo v České republice, mají velký problém si představit něco, jako by to už bylo. Jo, tady se ta představivost v lidech moc nekultivuje. A taky mají lidé velký problém, aby odpoutali svoje myšlenky od toho, co je trápí a co je nějakým způsobem zraňuje a stahuje furt zpátky. A já říkám, kontrolovat ty myšlenky jednu po druhé je zhola nemožný, na to se rovnou vykašlete. Můžete zastavit negativní myšlenku jakoukoliv metodou, kterou třeba najdete u mě zdarma na webu, třeba žlutý slon a tak dále, ale nemůžete kontrolovat každou jednu myšlenku v průběhu vašeho dne. A vy nemůžete v té rychlosti, v jaké nám myšlenky víří v hlavě, ani stíhat detekovat, která ta myšlenka je správná, která úplně ne, která nám škodí. Ale co velmi dobře detekovat můžete, díky nástroji, který máte od chvíle, kdy jste se rozhodli v tomto světě se znova zhmotnit, je váš pocit, vaše emoce. Jo? To znamená vaše cítění. A ve chvíli, kdy pochopíte, že to, že se cítíte blbě, opravdu není proto, že vás seřval soused, že vás naštval partner, že máte práci, která vám nevyhovuje, ale je to proto, že vy nejste absolutně ve vibračním souladu se svým zdrojem. To znamená, to, abyste se cítili dobře, je tady a to, jak se cítíte vy, je tady. A vy potřebujete pouze sladit tyto vibrace a na to potřebujete přijít, to potřebujete zrealizovat. Ne se dívat ven a hledat viníka vašeho stavu, ale podívat se dovnitř a pochopit, že ať se kolem mě teď děje cokoliv, to už tady je, to jsem vytvořila. Ať už vědomně nebo nevědomně, někdy se mi dařilo, někdy ne. Proto někdy je to dobrý a někdy je to horší. Ale když se podíváte do sebe dovnitř, tak tam, nezávisle na tom, co je tady kolem, můžete vytvořit absolutně to, co chcete. Vy máte sílu a vy máte od narození nástroj zavřít oči a vytvořit ve své představě to, co chcete. To každý uměl. S tím jste se narodili. Vzpomeňte si jako děti, co jste si všechno dovedli představit. Představujte si to a jakmile to tam máte, tak to prociťte. Představujte si, když máte tu nádhernou představu, skultivovanou toho vztahu, té práce, toho cestování, jakékoliv změny na vašem těle, v životě a tak dále. Představte si ten pocit, který byste cítili. To taky umíte. Na to jenom lidi zapomněli. Představte si ten pocit. Místo toho, abyste si stokrát představovali, jak neuděláte maturitu, řidičák, jak vás vyhodí z práce, to si všichni umíte představit. Všichni si umíte představit, že se vám něco podělá ve vašem životě a všichni si dovedete představit, jak blbě se budete cítit. Tak úplně stejně máte ve svých rukou, ve své moci si představovat to, co je na druhé straně, je to jenom o jediném, o návyku, který vy musíte zdolat, protože chcete vaši realitu změnit. Opravdu to nebude tak, že až se přestěhujete do většího bytu, budete se cítit líp, že až se přestěhujete na druhý konec světa, budete se cítit líp. Ani to nebude tak, že až potkáte Karla nebo Ludmilu, budete se cítit líp, protože konečně někoho budete mít. Ne! Takhle to nefunguje. A když, tak velmi krátkodobě. Pokud se chcete cítit líp, pokud chcete vnímat svět líp, pokud chcete, abyste cítili štěstí v každodennosti jednotlivých kroků, tak to napřed
Napřed musíte změnit jenom tady. A já říkám záměrně jenom, protože i když se to zdá těžký, je to velmi jednoduchý. Umí to malé děti. A umíte to i vy. Představte si to, co chcete. Představujte si to tak dlouho, dokud to úplně neuvidíte ve své představě, jak na nějakém filmovém plátně. A ve chvíli, kdy to máte, si představte, že už se to stalo. Jak se cítíte? Jaký máte pocit? Představte si ho. Znova a znova pokládejte si tu otázku 10krát, dokud neucítíte ten pocit. Protože ve chvíli, kdy ucítíte ten pocit, jste začali bod 4, zhmotňování. A od toho dne, čím častěji naskočíte do té představy a do té procítěnosti toho pocitu, tím rychleji do vašeho života ta věc přijde. Jakýmkoliv pro vás dnešního úhlu pohledu absolutně nemožným způsobem. Takhle přesně se to děje. A je zajímavý, že spousta lidí si umí představit jakoukoliv hrůzu. Že někdo onemocní, denně na to myslej, říkají, co kdyby onemocněla nebo onemocněl, že přijdou o práci, co bych dělala, jak bych to zaplatila, že nabouraj, ježišmarja, byla bych bez auta, že se jim něco nepovede, no už to úplně vidím, jak tu zkoušku neudělám. Každým dnem si lidé umí představit, ale do detailů, že se něco podělá. To znamená, to je úžasná informace. Já miluju to uvědomění těch lidí, když stojí a řeknou si, ano, to umím. Protože pokud umíte tohle, představovat si ty horory a ty hrůzy, které zkrátka vyplývají z vašeho já, které je odpojené a které je napojené pouze na mysl, která věčně jenom pochybuje, soutěží, neuspěje, na něco není dostatečně dobrá a tak dále, tak ve chvíli, kdy vy jste v tomhle bodě, ve chvíli, kdy řeknete, ano, tohle to umím, tak vám garantuju, že umíte i to druhý. To znamená, umíte to dělat i naopak. Stejně tak, jenom na to nejste zvyklí a jenom to neděláte. Jak říkal můj děda, přestaňte o tom přemýšlet. Přestaňte to řešit a začněte to dělat. Protože pokud dneska začnete, tak za měsíc nepoznáte svůj život. Stačí, abyste si kdykoliv na vás přijde ta hororová představa nebo uvědomění si aktuální situace, která mimochodem už je energeticky stará, tu jste vytvořili před měsícem, před týdnem, před půl rokem. A vy jenom pozorujete a z toho pozorování té neutěšenosti tvoříte znova to samý. Ve chvíli, kdy se zastavíte a něco takového ve svém životě vnímáte nebo vidíte, tak si řekněte a dost. A představte si, a je úplně jedno, kde jste. Je úplně jedno, jestli svíráte tyč v autobuse, volant ve vlastním autě, ležíte v posteli, jdete s partnerem po parku, s někým se hádáte. Zastavte se. Zastavte se. A řekněte si, co já opravdu chci. Protože pokud jsem v hádce, tak chci mít vztahy pokojný a klidný. Chci mít vnitřní klid. Pokud někde jsem v autobuse, kde mi není příjemně, tak si přeju, abych mohla do práce jezdit jinak. Pokud jsem v nějakém časovém presu, tak si přeju, abych všechno v pohodě zvládala a stíhala. Pokud mi něco chybí, tak chci to, co mi chybí. A pokud si to dovedu uvědomit, tak já dneska takové situaci poděkuju a udělejte to taky. A hned si položte tu otázku, co chci, co teď chci, proč cítím nesoulad s vibrací, proč jsem steklá, proč jsem naštvaná, proč jsem napnutá, proč brečím, proč se lituju, proč jsem smutná, proč, co chci, co chcete. A ve chvíli, kdy to budete mít, tak si to jen přejte. A potom se snažte u toho udržet pár dní pozornost. Všímejte si harmonických vztahů, klidných lidí, lidí, co mají hojnost, a přejte jim to. Všímejte si lidem, kteří září zdravím nebo překypují zdravím. Všímejte si lidí, kteří mají práci snů, a přejte jim to. Soustřeďte tu pozornost na to, co chcete, to, co je ve vašem výboji té touhy, toho přání. A potom si to představujte. Každý den, aspoň ráno a večer, nebo pokud někde máte 5 minut, představujte si to a pořád si pokládejte otázku, jak se cítím, když už to mám? Jak bych se cítila? Jak to je? A jakmile ten pocit dokážete vydefinovat,
procítit, jakmile vámi prostoupí, tak tam jste. Jste v té vibraci, která se rovná tomu, co chcete. Pochopte to, opravdu to tak funguje. Změní vám to život. A jakmile tam budete, tak to opakujte pořád dokola. A jakmile ve vašem životě se začnou skládat věci tak, abyste tam byli, i tady v té verzi, ta je poslední. Jo? Napřed se to musí sladit energeticky, pak se to dostane do vaší reality, která už je pouze stvrzením. A jakmile to tam začne proudit, ty maličkosti, které vy chcete, tak tomu budete víc a víc věřit. Jakmile tomu budete víc a víc věřit, budete to víc a víc dělat. Jakmile to budete víc a víc dělat, stane se z toho váš nový program. A jakmile se z toho stane váš nový program, začnete to na každém jednom místě a při každé jedné situaci dělat naprosto automaticky. A jste tam. Budete tam, kde chcete být. Pokud vám někdo tvrdí, že se něco zlepší, až se kolem vás něco změní, tak vám lže. Pokud si to tvrdíte vy, tak si lžete taky. Protože zvenku to nefunguje. Funguje to od vás ven. To, co dneska vidíte kolem sebe, je to, čemu vydáváte pozornost. Je to to, o čem přemýšlíte. Je to to, čím se neustále energeticky zaobíráte a co neustále řešíte. Pokud si to uvědomíte a změníte to tady, tak to venku se promění jakoby zázrakem, jak kdyby někdo přišel a mávnul kouzelnou hůlkou. Já pevně věřím, že to vyzkoušíte, že do toho půjdete. Budu i moc ráda, to znova opakuju, i když to běžně nedělám, když 18. prosince přijdete do Lucerny, protože budeme spolu skrze velmi silnou kolektivní energii vytvářet to, co chcete a to, s čím máte pocit, že byste mohli potřebovat pomoc. A doufám, že se tam sejdou i lidé, kteří třeba díky tomuto vysílání už tam dokážou, budou-li chtít, říct svůj příběh. Protože přesně takhle se to děje. A jakmile začnete každý den postupovat tímto způsobem, tak budete blíž a blíž k svému majáku. Maják v srdci má každý z vás. A pokud si nevíte rady, tak projděte ještě jednou 23-denní cestu z knížky Maják v srdci, která vám pomůže udržet se v prospěšných vibracích, díky kterým můžete změnit všechno to, co si jen budete přát. Já vám moc děkuju, že tady jste se mnou na živém vysílání. Vím, že ten čas pro mnohé z vás není ideální, ale vy si to pak pouštíte ze záznamu, ale ti, co tady jsou, tak přesto bych byla moc ráda, kdybyste ještě jednou si poslechli tuto větu. To, co vidíte kolem vás, nejste vy, ale je to to, co tvoříte skrze to, co si myslíte o sobě, o jiných, o situacích, které se vám dějí. Dáváte tomu koncentraci, dáváte tomu pozornost, tudíž tomu dáváte energii. Prosím, stáhněte z toho tu energii, vemte si ji zpátky a začněte jí dávat odpovědím na otázky, co si opravdu přejete, jak to vypadá. Představte si to a jak se přitom pak cítíte, protože to je klíč. To je klíč ke všemu, co ve vašem životě chcete mít. Já vám přeju krásný zbytek dne, budu se na vás těšit v úterý ve 3 hodiny a budu ráda, když mi napíšete do komentáře, jestli to vyzkoušíte, jestli do toho jdete a jestli se v úterý uvidíme ve 3 hodiny tady na facebookové stránce. Mám vás ráda a mějte se krásně.